Když se Radka koupe. Už jenom tu vodu vidím. Sněva se drží. Máš u sebe něco? Mobil nebo něco? Nemám kapsy. Aby se neutopila, vole. Tak běž. Koupej tam dál, vole. Tak si za ní skoč. Víš? Ne, jsem byla jenom mobil na klíče. Já to podám na YouTube. Nevíme. Všude se dá vylíst. Já nevidím. Jo, proč mě volá někdo? Ty vole. Mě to smeká. Klenzičku pomož, ona tě stáhne se. Ne. To je bezva. Ne, já už tam nechci podruhý, ne. Teď nemám týc, co tady furt to... Víte, jak to studí? Že to podruhý. Dobrý, hodě. To je super. Proč já si měla vlasy? To nevím, když věděla, že tam stejně půjdeš. No to je pak srandovní. Mrtě, hlavně už máme minutu 15 na YouTubeku. Teď tam znova, ne? No už ne. Ne, vy serte se na to, hej, čuráci, serte na to. Už nejezdíme. Jo, jedem. To je super. Hlavní aktéři tam jsou taky. Ne. Bobej udí, budeš mokrej. A mě nevadí, já jdu pět domů. Jo, já už musím jet.